Čau soutěžáci, dneska pro vás máme fakt pecku. Společně s portálem jenženy.cz, což je první skutečně komunitní web pro ženy na českém trhu, a firmou Pavelka Nábytek, jsme pro vás nachystali soutěž o kuchyň na míru v hodnotě 100 000 korun. A pojďme se rovnou podívat do Trutnova, kde firma Pavelka Nábytek sídlí. Tady ta vaše krásná nová kuchyň vznikne. Pojďme se podívat za majitelem firmy, panem Markem Pavelkou. Dobrý den, pane Pavelko. Zdravím vás. Tak, pane Pavelko, my jsme už našim soutěžícím dali vědět o tom, o co teďka budeme soutěžit, že bude kuchyň od vás za 100 000. A vy nám teďka jenom řekněte, jak to bude probíhat vlastně, až toho soutěžícího, toho šťastlivce vylosujeme. Jasně, takže v první řadě se potkáme společně s výhercem, kde si vyslechneme jeho představu. Potom s architektem uděláme grafický návrh, který si společně odsouhlasíme. Jasně. A nakonec už zbývá jenom výroba a montáž kuchyně, u které určitě výhrozstroj nebude chybět. No, my tam chybět určitě nebudeme, to je jasné. A co musíte udělat pro to vy, abyste se do soutěže zapojili? Je to strašně jednoduché. V podstatě zase stačí se registrovat na www.výhrozstroj.cz, odpovědět pár jednoduchých otázek, na jaké otázky máte odpovídat, co dozvíte zde. A my se těšíme, že se zapojíte do soutěže, že vás vylosujeme, že se brzo potkáme u samotné montáže. Takže soutěžte a mějte se hezky, čau. Čau.